Ústí nad Labem, hlavní nádraží. Konečná stanice, prosíme, vystupte. Příští stanice, Dolní Zálezly. Příští stanice, Litochovice nad Labem. Příští stanice, Malé Žernoseky. Příští stanice, Lovosice. Příští stanice, Hrdly. Příští stanice, Oleško. Roudnice nad Labem. Bílina. Konečná stanice. Prosíme, vystupte. Litoměřice, Horní nádraží. Vystupujte vlevo ve směru jízdy. Příští stanice, Velké Březno. Příští stanice, Valtířov. Zastávka na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Příští stanice, Těchlovice. Zastávka na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Příští stanice, Karlov pod Ještědem. Příští stanice, Smržovka. Konečná stanice. Příští stanice, Tanvalský špičák. Zastávka na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Příští stanice, Tanvalský špičák. Zastávka na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Příští stanice, Ohnič. Příští stanice, Kamenice u Humpolce. Zastávka na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Příští stanice, Humpolec. Konečná stanice.